tak ona ta všechna ta utkání jsou, dá se říct, totožná. Tam je to šíleně vyrovnaný a rozhodují maličkosti. A my jsme dneska ty první dvě branky, které jsme inkasovali, byly z kategorie laciných, protože prostě ten předbrankový prostor náš nebyl dobrý. A po těch dvou třetinách za stavu 2-2 to prostě bylo jasný, že to rozhodne jedna jediná střela a to se potvrdilo i přesto, že jsme si tam vytvořili, i v tom powerplay jsme si tam vytvořili pár příležitostí, které volali potom, aby jsme tu branku dali, tak bohužel to tam nespadlo, takže jdeme zase k nám a jdeme to tam chtít dokončit. Petr to zhodnotil tak, že nemám co říct. Samozřejmě ty zápasy jsou podobné úplně všechny stejně. Já si myslím, že se sešla velmi vyrovnaná mužstva, velmi kvalitní mužstva. A myslím si, že i v tom sedmém zápase to bude stejný, že rozhodne jakákoliv maličkost. Tomu dnešnímu zápasu, říkali jsme to sami v kabině, že rozhodne jedna střela, že se musíme prostě soustředit úplně na všechno a to se potvrdilo, pokud jsme to ukopali až do konce.